V dnešní moderní době jsme obklopeni moderními technologiemi. Vývoj technologií a vůbec našeho stylu života jde neskutečně rychle kupředu, což má negativní dopad na naši přírodu. Už je pouze málo oblastí, které zůstávají původního rázu bez zásahu člověka. Jedním z příkladů jsou i louky a lesy na Břeclavsku, nyní konkrétně v Kosticích. Jsou krásným příkladem domovské, troufám si říci, divočiny, která zde odjakživa byla. Zastupitelům obce velmi záleželo na tomto území a tak se radili s odborníky. Nacházíme se v Kosticích, lépe řečeno pod Kosticemi, v lokalitě, která se historicky nazývá Štěpnice. Máme tady nivní louky, což je takové specifické, takový specifický biotop, a my přemýšlíme, nebo přemýšleli jsme o tom, jak se tady k tomu postavit. Po komplexních úpravách zhruba v roku 2020 jsme přemýšleli, protože my tady máme vlastně naplánované lokální biocentrum, jak s tím pracovat, jak s tou lokalitou, co dělat a co radši nedělat, protože je to přece jenom oblast, která je už blízko lesa, blízká přírodě, a abychom neudělali víc škody než užitku. Takže jsme si pozvali odborníky z životního prostředí z Jihomoravského kraje, ochranáře, povodí Moravy, zástupce všech orgánů, které se vlastně tady v této lokalitě pohybují a sledují životní prostředí, a bavili jsme se s nima o tom, co je žádoucí. A v podstatě se všichni shodli na tom, že je možná lepší nechat tady tu lokalitu tak, jak je, protože zemědělské hospodaření v době sucha je správně pro tady tuto lokalitu a bude dobré, když v době, jako je třeba teďka, kdy je tady hodně spodní vody a traktorem se sem vjet nedá, tak abychom vlastně tu přírodu nechali fungovat úplně bez zásahu. V tomto ohledu obec Kostice navázala spolupráci s odborníky. Už na jaře v roce 2022 jsme sepsali memorandum. Obec Kostice jako většinový vlastník pozemků v této lokalitě. Dále jsme oslovili Přírodovědeckou fakultu Masarykovy univerzity jako odborného garanta. Stejný odborný garant je i Česká společnost ornitologická a čtvrtým partnerem v tom memorandu je největší hospodařící subjekt tady v této lokalitě Agro Přešovice. Jak významná je tato oblast nivních luk pod Kosticemi z hlediska přírodovědného, tak na to nám odpověděl pan Jan Sichra z Ústavu botaniky a zoologie Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity. Tato oblast je velmi významná, nacházíme se v nivě řeky Moravy, kde původně byly nivní mokřady a různá mrtvá slepá ramena řeky Moravy, a vlastně to všechno bylo předtím, než se ta řeka zregulovala. Takže vlastně na těchto místech byly prostě v době osídlení už potom nivní louky, které byly pravidelně koseny nebo spásány například dobytkem, a nikdy tady nebyla vlastně orná půda. A to, že se tady vlastně opakovaně objevuje voda, je taková jistá paměť té krajiny, že ta voda se vrací na místa, kde jako patří a kde vlastně ta orná půda nikdy neměla být. No a vlastně tady tyhle ty mokřady, které tady vznikají, jsou často vysychavé v suchých letech nebo v suchých částech roku, tady může být úplně jako sucho, ale velmi často se ta voda tady objevuje prakticky každoročně. A na ní je vázaná jako obrovská biodiverzita. Je tady velké množství velmi vzácných, třeba bezobratých živočichů vodních, třeba vodní různí korýši. Například na této ploše byl zaznamenán třeba v loni listonoch jarní, takový korýš, který vypadá jak někde z pravěku. A velké množství ptáků se tady taky objevuje, především na vodu vázaných, různé volavky, vrubozobí, bahňáci a další. Když lidé vidí stojatou vodu, první, co je napadne, jsou komáři. Jak je to v této oblasti s komáry? Nacházíme se v té nivní oblasti, ti komáři tady vždycky byli a vždycky tady budou. Ty komáři jsou velmi důležitou součástí ekosystému, kdy vlastně dalo by se přeneseném slova smyslu říct, kde jsou komáři, tam je opravdu život. Protože komáři jsou velmi důležitou součástí potravních řetězců, kdy vlastně tam, kde jsou komáři, tak vlastně kde jsou ty funkční ekosystémy, tak se objevuje celá řada predátorů, který se jimi živí, ať už jde o vodní larvy hmyzu například, o obojživelníky a následně potom i ti ptáci, jako třeba bahňáci a další druhy, tak jsou vázaní vyloženě na to, že prostě ti komáři, vzhledem tomu, jaké jich množství, tak představují velmi důležitý potravní zdroj, bez kterých by tady jako ten život nebyl. Samozřejmě potom v návaznosti nějakým způsobem jsou schopni jako ty komáry do jisté míry regulovat, ale jenom do jisté míry komáři mají nadprodukci, takže vlastně nějakým způsobem potom se dostávají do těch obcí v okolí. Místní občany bude určitě zajímat, jak řešíte tuto situaci s komáry.
Komáři tady byli, jsou a budou. Vždycky chodí vlastně ta velikost té populace v nějakých vlnách a tím, že se už dneska zavlažují lužní lesy, tak vlastně ta voda tady prostě je. To, že vlastně funguje nějak nivní nebo ten režim nivní louky na počtu komárů asi nic nezmění. V každém případě komáři problém jsou a nemá smysl se tím zabývat jenom v Kosticích, takže už teďka funguje nějaká platforma spolu s městem Lanžot a z Břeclaví a v podstatě i s Jihomoravským krajem, jak zařídit, aby jsme vlastně ten největší nápor byli schopni nějak ustát. Takže řešíme, jak aplikovat vektobak, kdy ho aplikovat, musí se vyškolit vlastně lidé, kteří budou kontrolovat, protože vývoj toho komára, protože vektobak je opravdu úzce vázaný na larvální stádium konkrétní a v podstatě jenom díky tomu, že budeme všichni spolupracovat, tak je možné zasáhnout účinně. V této oblasti v rámci příhraniční spolupráce se slovenskou obcí Mníchová Lehota v projektu Interreg pod názvem Na kole k přírodním a kulturním památkám se podařilo získat dotaci na rekonstrukci mostu přes Kyjovku, na cyklostezku k lesu, na naučnou stezku podél cyklostezky včetně cykloodpočívadla i na náročnou administraci projektu. A tak vznikla naučná stezka Krásy lužního lesa. Více nám ji popíše krajinná architektka paní Eva Růžičková ze studia Verde z Břeclavi. Jak vznikla vlastně spolupráce mezi obcí a vámi? Obec mě poptala, zda bych nevymyslela koncept této naučné stezky, která by měla mít 10 zastavení a my jsme to vlastně pojali jako oslavu té přírodě, kterou tady máme. Ta stezka se jmenuje i Krás lužního lesa. Co všechno mohou na té stezce lidé zažít? Nechtěli jsme dělat jenom klasické infotabule, takže vlastně součástí té stezky jsou i místa pro posezení, jsou takové hravější, některá zastavení mají formu třeba stylizovaného bobřího hradu, jiné má vlastně formu ptačího hnízda a jsou i vlastně interaktivní. Součástí každé té tabule je QR kód, kdy vlastně pomocí mobilu se můžete dostat na webové stránky, kde se dočtete ještě více informací k danému tématu. To znamená, že jednotlivá zastavení jsou o tom, že jsou tam i informace o jednotlivých živočiších, kteří tady žijí? Ano, máme tady zmíněné živočichy, rostliny, které tady opravdu jdou vidět a máme to napasované přímo na tuto lokalitu. Co tady jsou takové speciální prvky? V dalekohledech jsme měli vlastně siluety těch bahňáků, ptáků, kteří jsou tady možní vidět. A pak máme tady právě i brouky v nadživotní velikosti. Máme tady třeba lesáka rumělkového nebo tesaříka alpského, kteří opravdu tady je můžeme pozorovat. Zajímavostí je, že tady ta oblast se pojí také s místním folklorem, takže jak je to propojeno? Vlastně se tady vyskytují volavky bílé, jejich peří se používá na kosířek, vlastně na guláči mužského kroje. Pro koho je tady ta stezka určena? Tato stezka je určena pro rodiny s dětmi, pro místní, přespolní, pro vlastně kohokoliv, pro pejskaře, pro cyklisty, kteří vlastně potom pokračují do lesa na cyklostezku, takže opravdu pro kohokoliv. Tady byly speciálně upravené i cesty, takže dostanou se sem lidi i s kočárkem. Ano, i s kočárkem nebo starší schodítky. Příroda by pro nás v dnešní přetechnizované době měla být prioritou, abychom se stále měli jít kam nadechnout čerstvého vzduchu a načerpat nových sil, aby tady po nás pro budoucí generace něco zbylo, něco skutečně hodnotného.